já jsem šéf-redaktor portálu Zdeněk Jirčařík a zároveň redaktor téhleté knihy. A když ji pan senátor poslal do portálu, tak jsem si říkal, no, jsou to, je to nějaký soubor povídek, řekněme, povídání ze života, když jsem to otevřel. Ale pak jsem se začetl a nemohl jsem se odstranout, protože Štětina je opravdu výsostný spisovatel. Výborně napsaný nový Štětinův román s detektivní zápletkou je o hluboké totalitě, kdy se lámaly lidské charaktery. Je o těch, kteří se tomu uměli postavit, i o těch, kteří to neuměli. V románu se zrcadlí osobní zážitky autora vstřebané prostředím oné doby. Ale raději necháme hovořit autora samotného. Já jsem napsal dělnický román. A to proto, že jsem cítil potřebu popsat ta léta na přelomu 70. a 80. let, jsem pracoval na uhelné šachtě Velkodůl Maxim Gorký u Bíliny v severních Čechách. A potřeboval jsem napsat o těch, kteří ryli držku v zemi, ale prostě je nedostali. Radši dělali tu podřadnou práci, než aby se podali. Tak o nich je ta knížka. Jsou to moje osobní pergameny, ano. A já jsem tu knížku psal proto, že jsem vzpomínal na své rodiče a proto se tam mluví o tom čtvrtém přikázání. Všichni víte, jak to čtvrté přikázání zní. Ta kniha brousí do různých koutů, že se neodehrává jenom na té jámě. Že jsou tam i hrdinové, kteří vůbec všech nejsou. To pro pana velvyslance, já tam mám hrdinu, který se jmenuje Leon Petrosian, který pochází z Erzerumu, z doby velké genocidy proti arménskému národu. Ale i tyhle ty postavy, jako Indián Joe Athabasca, který na Aljašce vrtá naftu, ty všechny jsou spojený tím čtvrtým přikázáním, protože i tomu Leonu Petrosianovi a jako všem ostatním hrdinům, když je ouvej, tak si vzpomenou na mámu. Tím hlavním motivem k napsání té knížky byl můj šéf na Maximum Gorkém, Jarda Václav, který, když přišla sovětská armáda v 68. roce do Československa, tak řekl, že si nechá na Rus fousy a oholí si, až odejde poslední sovětský voják. A on to celých, myslím, 23 nebo kolik let vydržel. V novém románu Pergameny, který napsal novinář, válečný zpravodaj a senátor Jaromír Štětina, se prolínají životní příběhy čtyř přátel horníků severočeského hnědouhelného dolu. Ve Velkodolu Maxim Gorký pracuje na vrtné soupravě doktor Ogar Charlie, někdejší emigrant a vrtmistr aljašských ropných polí Prudhoe Bay, také syn porevolučního ruského uprchlíka Ivan Bunin, chcípáček Václav, mírně retardovaný mládenec s dobrým srdcem a obrovitý cikán Rafael Dežo Urzini. Já jenom takovou poznámku. Nevím, jestli jste si toho vědom, já jsem se díval na tu knihu na Facebooku a nebyla tam ukázána celá obálka, byl tam napsané Ameny. A mně se strašně, to Berg tam nebylo napsaný. A mně se to strašně líbilo. Máš ty Ameny, to znamená, že to bude kniha velice požehnaná. Pojď Amen. To znamená nejenom jakom staničce, ale v hebrejštině to znamená Adonai Melech Neeman, Hospodin věrný král. Takže přeju té knižce skutečně a bude požehnaná i tou hříčkou slov, která se tam dostala určitě neomylem. Román výstižně popsal jeden z jeho čtenářů, Martin Arcach Mahdal. Napsal, knihu jsem přečetl jedním dechem, to se mi už dávno, ale opravdu dávno nestalo. Děkuju, pane senátore, za báječné počteníčko, za postavy i příběh. Děkuji také nakladateli za skvěle volené písmo. Mohl jsem totiž číst v tramvaji, v metru, v autobuse, v letadle a nemusel jsem měnit brýle. Skutečně povedená kniha.